mám nějakou schýzu z toho, že začnu chodit s holkou a ona přesně bude s nějakým klukem, bude mu to posílat a ten kluk to pak bude posílat dál a já se prostě hrozně bojím toho, že jenom začnu chodit s holkou a najednou mi prostě budou posílat ostatní lidi, hele, tady jí mám natočenou, tady jí mám natočenou. Hmm. A to, že jsem hodně majetnický, jsem žádlivý a prostě nechci, aby můj holku viděl někdo jiný. Hmm. Hele, já to třeba zase na druhou stranu, já jsem toho docela fanda. Tak ty posíláš i k***a normálně, ne? No. Jako, normálně. To by to úplně jedno. I kámo, já mám třeba to, že já si roztáhnu a to pošlu. Hele, skrz to, jak jsem viděl, já myslím, že to byl Kajumi, kdo prostě poslal fotku, aby to bylo všude na netu. Fuck, tak Kajumi má na mé fotku, vole, jak také drží vole, a je naproti zrcadlu. Ne, vole, jo. V té vaně, ne. Nebo ve vaně, to je jedno. Ahoj, vítám vás u nového podcastu a na začátek bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero. Je nás tam teďka něco okolo 500, takže děkuju každému, kdo to podporuje a kdo je na Hero Hero. S tím, že na Hero Hero máte extra obsah, spoustu soutěží a teďka tam nově můžete poslouchat podcasty i na Apple Podcast nebo Google Podcast, takže ve formě, dejme tomu MP3 nebo audio podcastu. Plus momentálně tam máme soutěže o Adidas boty v hodnotě 5300, je tam soutěž o novou FIFU 23 a zároveň pořád tam běží soutěž o moji grilovačku, takže grilovačka u mě na zahradě a běží tam i soutěž o ní. Plus pokud nás tady na Hero bude 1000 lidí, tak jednak uděláme zhultalk a zároveň vezmu kromě Jary a Erika, jak jsem slíbil, tak i čtyři z vás z lidí na Hero Hero vás vemu do zahraničí, na dovolenou, k moři, all inclusive, neplatíte nic, všechno jakoby hradím já a čtyři z vás plus Erika s Jarou vezmu na dovolenou do zahraničí. Takže pokud bude 1000 lidí, tak jedeme a zároveň začne i z Hultalk, ale teďka už pojďme na dnešní podcast a pojďme se ho společně užít. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl Chill Talku. Zase vítá vás Jaroslav Oláš. Vítá vás Demil, teda Erik. Jsem chtěl říct Darel, pak jsem chtěl říct Erik a řekl jsem Demil. Demil Lovato. Sorry. Vítejte u nového podcastu. Ahoj. Čau. Jsou tady nějaký dva tupasové a já s nima. A na začátek bychom vám jenom chtěli říct, ať nás sledujete na všech sociálních sítích, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, dejte nám všude odběr. Taky kupujte Prážovo Hero, že už tam blížíme k 5 kilo, za 5 kilo máme nějaký víkend někde a až tam bude 1000, tak bude z Hultalk a ještě nás bereš na dovolenou na týden Maledivy, říkal myslím. Je mi jedno, jestli to řekl, teď to říkám já. To je jedna věc, takže určitě kupujte Hero. Kolik? Co? Jo, promiň. A v popisu videa najdete aktuální seznam koncertů, kde nás můžete společně někdy i s Prážou, když si na nás udělá čas, vidět. A taky tam najdete odkaz na merch a taky tam najdete mail, přes který nás můžete zabukovat na koncert, do klubu, festival, nebo to může být klidně i narozeninová oslava, může to být svatba, ty máme rádi. A tak... Yes. A jo, a mimochodem, právě mi vyšel, teď tady to vyjde kdy, tak za týden, viď? Až ten, to už bude venku s Rytmusem. Jo, mm-hmm. V tom případě právě teďka najdete na mém YouTubeovém kanálu TV Refu nový videoklip s Rytmusem, jmenuje se to Myslím na to každou chvíli a všimněte si na začátku videa toho nového merče, mám totiž venku konečně novou kolekci, vypadá to brutálně a pocením, když to koupíte a podpoříte. A ten odkaz, na kterém to koupíte, najdete v popisu videa. Peace. Yes, nezapomeňme ho poslat. Jo, no a i ten seznam koncertu ti musím posílat. A mimochodem, jaký nás čekají témata dneska? Pražislave. Dneska máme témata. Když tam nejsi byl asi Práža. Yes. Je mi jedno, čí to byla karta. Nemůžeme mít všichni stejný jméno. První zamilování naše a jaký to bylo. Okay. Druhý je proces sprchování. Já jsem chtěl mít jiný název. Erik si přál proces sprchování, takže je to samozřejmě proces sprchování. Pokud si u toho nemáte prostě, co představit, kámo, tak já taky ne. Já ale... jako třeba mladý řeknu, jdu do sprchy a ona, já jdu zahájit proces sprchování. Říkají u Erika doma. Jeho máma to říká normálně relativně běžně úplně. Prej, můžu jít na proces sprchování, abych chtěl zahájit proces sprchování. Moc bych si to přál. Já, no. Řekni ještě to třetí téma. A třetí téma je focení a natáčení u sexu, a to je na Hero teda, respektive i naše sbírky, fotky, natáčet, natočený videa a
tak dále. Respektive proces natáčení. A já bych jenom chtěl říct, že jestli si myslíte, že my jenom makáme a dřeme, tak my teda s Prážou jo, ale Jára už si žije na tak vysoký noze, přijde a jenom rozhazuje prachy. Sledujte. Ty peníze si hodil ty, když to bude vidět, já to je nahraný. Já nevím, jestli to tam je vidět, to mi je jedno, ale prostě máš tady třeba 50 litrů na zemi a není ti to divný. A rozbil jsi z telefonu. Nevadí, mám pojistku. Potřebu... Počkej. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Já potřebuji, aby mi fungovalo ještě týden, ale... to na pojistku. Dobře. Takže to doufám, že to sleduje někdo. Ale on už je rozbitý. Jo. A já mám tu pojistku zaplacenou, tak co? Dobře, dobře. Jsem ready. Tak. OK, takže první téma naše je... Naše první zamilování je naše první téma. Já měl hrozně hezkou třeba první lásku. Prvnou lásku. Co? Co jsi chtěl říct? Nic. Co? Nic. Vousáči? Dobrý, repugnant folis. Jaký jste měli vy první lásky? Já ne, pojď nám říct svůj příběh. Jo. Chcete ho slyšet? Já se napiju čajíčku z vody. Vody. On si dal jenom horkou vodu. Já si chtěl spálit. Ne, není ani horká, ale mohla by být, kdyby se hrála. Hele, moje první láska, bylo mi 14 let. Nevím, jestli chci říkat jméno té holky, ale to je jedno. Nemusíš. Ale byla to holka z Bohnic, ne z toho Blázince, ale že... Z té čtvrti. Tohle si vystřihnu na TikTok. Ty červený. A jak to nevidět na té bílý mikině ještě? Okay, tak jedno. Takže... moje první láska byla z jedné čtvrti na severu Prahy. Bohnic. No a bylo mi 14 a pomalu... Bydla v takovým velkým baráku, bylo tam hrozně lidí. Pavilon 4. A tam něj táta tak... Pojď domů, nikomu! Tatě! A ty ona je hrozně emotivní, to se mi líbí! Jste sorry. No a... To je tak všechno k mojí první lásce. Trošku jste mě rozhodili, kluci. Jo. Ne, bylo to hrozně hezký, trvalo to asi 3 měsíce, byl jsem poprvé hrozně zamilovaný. Hmm. Že jsem jako fakt cítil, že to je obrovská láska, která bude trvat nekonečně dlouho. Skončilo to po 2 měsících úplně kvůli... Říkal 3. Cože? Říkal 3. 2-3 měsících. Tak to je mora. Protože se tady hroti kvůli pár dnů, tak ty úplně rozhazuješ peníze tady už. Tak to je 30 dnů, tak jako když ti řeknu, že přijdu zítra nebo přijdu dej za 30 dnů. Dej takhle ruce. Tak. No, a pamatuju si, nebo co je taková jako hezká vzpomínka, že s ní jsem mohl o to přijít. Tady já to vzpomněl na ten začátek. Já to nebudu říkat, už to nebudu říkat. Hej, ty jsi fakt idiot, Brážo, vole. Ty jsi taky... A můžeš mi říct, proč já? Já dal tátu takhle, ty jsi stejná k***ka jako on. Mluvte vy. Ve zkratce, moje první láska byla super, zdravím. A měl jsi s ní sex? Ne, právě že ne. Vím, že s ní jsem mohl jakoby začít zlobit, ale fakt jsme jako měli, na to, že nám bylo 14, jsme měli tak hezky nastavený vztah. Jsi hnusný člověk. No a znali tě její rodiče? V té době ne. Ale já jsem vůbec nejezdil jako do té čtvrtě, že my jsme prostě běhali v Libni jako tak na tam moc lidí nejezdí. Já to nebudu. Nebudu, ne. Já jsem no v Libni jste běhali na Palmovce. Mm. A ona znala tvoji mamku? Já vám to nebudu říkat. Fakt, ne, řekni, a ne, fakt, už fakt, ne. Fakt. 6x jste mě přerušili, jděte či oba dva, chyťte se za ruce a táhněte. Dobrý, nás to stejně nezajímalo, právě. Dost už, pojďte točit normální podcast, co vám je jdete pozdě a děláte si srandu, nenecháte mě vyprávět. Já jsem přišel akorát. Úplně akorát. More, bylo 13.02 a nebyli jste tady. Hele, můžeš nám to doříct? Ty jsi neřešil 30 dnů a budeš řešit 2 minuty?
Neřekl to. Vy řekněte něco. Ne, tak to dokončí, už jsi začal, víš co. Udělal jsi tady to? Udělal jsi to? Máš, že jsi udělal? Tak ty dneska válíš, Kauflande. Však ty budeš jak Luciano, ty na to ještě uděláš reklamu. Hej. No. Tak jak? Vypravit. Ne, já už vám to neřeknu. Hmm. To je škoda. Ty vole, já jsem hrozná dost... Ne, to je v pohodě, povězte mi vy. Já jsem... první ne, počkej, ne, bez teď. A jaký jsi měl rande s ní poprvý? Jako ty jsi znal ze školy? Nevím. Nepamatuju si to. Je to dlouho. Tak jo. Povězte mi vy o vaši první láska. Pojď, Prážo. Mluv. Pojď, pan Pavilon. No, takhle, jako úplně první. Nalekl jsem se. Co jsem jenom udělal, abys měl rande, že jsi byl teďka smutnej. No a co? Tak pojď, povídej, první láska. Vykřikuješ jako v Pavlonu? Trošičku, mám moc první lásky. No, a proč až ve 14? Co ve 14? Jako s něho první lásku ve 14. Jako, že a to ty jsi neměl tak... taky to, jako že třeba jsi říkal, já nevím, já to nechci ještě říct, protože bych prozradil ten svůj příběh. Ale neměl jsi to dřív, neměl? Já chodil s holkama už od školky. No ale že jsi byl úplně zamilovaný, úplně, že jsi šíl, až ve 14 prostě jsi měl. No přijde mi, že jako trošičku vážnější, samozřejmě v těch 14 to není tak, jak to bylo potom, nebo jak je to teďka, ale jako v těch 14 letech mi přijde, že už jsem fakt reálně jako cítil nějakou formu dospělejší lásky, říkám záměrně dospělejší, ne dospělou. A hlavně jsem s ní byl chvilku, že jo, pak jako reálně můj ofiko první vztah trval 2,5 roku, byl od nějakých 15 do necelých 18. Jasně. A to bylo jako, že fakt, byl fakt vztah, ale třeba tam to bylo hnusný, odporný, nebavilo mě to strašně, na to špatně nerad vzpomínám, jako první vztah byl dlouhodobý. Všechny ostatní jsem nějak chápal, bral, ale ten první nechápu doteďka, proč to bylo. Proč jsi v tom jako byl? No, hlavně 2,5 roku. Ale tady ta první, tak to sice trvalo 2 měsíce, ale byla to ta prý fakt moje první láska a plus byla fakt super ta holka. Ona má teďka 2 děti, je s jedním frajerem třeba 10 let, hrozně hodná, slušná holka, furt je hezká mimochodem, což je hustý. A je to blondýna mimochodem. Je to blondýna, což vy víte, že já vůbec jako nejsem na blondýny, takže hrozně hezká holka, pamatuji si, že úplně jsem se tam začal bavit s tou celou její partou, pak tam byly i nějaký konflikt přes Vaniše, ty jsi ho viděl možná, ty znáš taky Vaniše ode mě? Tak Vaniš ten zase chodil s její nejlepší kámoškou a přebral jí tehdy jednomu Degešovi, co se bavil s náckama. A pamatuju si, že tam byly tehdy nějaký konflikty, protože já jsem tu první lásku přebral jednomu klukovi a ten Vaniš, můj kámoš, přebral tu její nejlepší kámošku zase jinému frajerovi. Byl tam nějaký konflikt a pamatuju si, že jsme tehdy ve 14 letech jeli třeba v 60 lidech, třeba 30 cigošů, 30 gážů. Najeli jsme tam do Bohnic, jo, plný autobus, lítali jsme po Bohnicích, pak jsme museli zdrhat, nějaký bitky tam byly, že to bylo jako vyhrocený, bylo to hrozný drama na to, že nám je 14, a, nebo bylo 14 a všechno to bylo hezký a pak to skončilo, pak kvůli pamatuju, že byli jsme děti, dělali jsme fakt naprosto nelogický, nepochopitelný věc. A já si pamatuju, že jsem jí snad že jsem začal brát drogy nebo něco. A já v té době jenom kouřil a ani nehulil, že jo. A frérka tomu nějak věřila a pak mi řekla, že už mi jakoby nedá šanci, že prostě fetuju. Prostě úplně dětská, že jo. Ale byla to moje první láska. Tehdy to bylo hezký, pak jsme se viděli párka i na koncertech. Proč mi koukáš na hlavu? Koukám, jak to máš hezky udělaný. Ne, máš to hezky udělaný. Přísahám do abych umřel, vole. Jo, máš to dobrý. S váma se dneska nechci vůbec bavit. Vy jste fakt hnusný, oba dva se tak pousmíváte. Ale nechali. Tak ty na mě koukáš takhle? Já jsem šťastný, že tě vidím. Kámo, my jsme udivený, že tak krásně vyprávíš, vole. Jsme těšili, že tě uvidíme. Škoda, že tak krásně vyprávím, tak jsme mi do toho 6x skočili. Škoda. No, protože jsem se takhle nechtěl přesně tvářit, aby si nemyslel, že si něco myslím. Že? Takže když přijete třeba do divadla a vidíte třeba krásný představení, tak jim do toho 6x skočíte. Já to třeba dělám, teď to víš, že to dělám u filmu. A je fakt, že jako s Járou v životě nechcete jít do kina, divadla nebo kamkoliv do společnosti. Nebo na fotbal. Protože když vás... Ale tam můžeš vát, tam můžeš vát. Protože na fotbal, já na fotbal dělal taky ostudu. Jo, kámo, mega. Tak my jsme tam seděli, že jo, nás tam pozval ten PlayStation a Jára tam fotbal. Něco tam řval na ty hráče, okej, zvedej se. A to se dělá na fotbal. Ale kámo, jo, ale... Ale já to dělal schválně. Jo, ale my jsme se z toho jako dělali ale člověk, a já tam dostával výbuchy. Ale.
protože jsme tam byli a kámo, třeba 10 lidí v našem kruhu, co mě slyšel, tak se furt smáli. Jo. Je to pravda? Je to tak, já jsem tam dostával furt výbuchy, že jo. Klasik. No a prostě pak, když máte jako fakt nejlepšího kamaráda a vás po každý zhulí, co jdete do kina, a pak se za vás stydí. Že se chováš jak 12-letej debil. Tak to není dobrý kámoš, to si uvědomuji. Protože jsou lidi, kteří můžou vyhulit raketu a chovají se furt stejně. To... A pak jsou lidi, co si dají dva prásky a chovají se jak 12-letý děti. Jsem já? Já taky jako. Jako no. Ale ty aspoň vyhulíš 10 gramů klidně. No. A seš furt 12-letý, ale... furt no. Ale aspoň máš furt ten samý stav. Jako to jo, ne? Já jsem furt stejný retard. On je nejdřív... Od prvního prásku jsem stejný retard. On třeba práska. A pak to postupně končí až tím, že... A už nechci. A mu to podáš. Už nechci. A on si dá. No. Proč jsme mimochodem z první lásky přešli k studám, jste ještě vy dva neprozradili, jak to vypadalo z vaší první lásku. Jakože moje první jako láska byla ale úplně dřív, jakože, že ne až ve 14. Jakože... Ale počkej, nebavíme se jako o chození, to bych taky mohl říct holku ze školky. Ne, ale... ne, to ne, ale já nevím, tak... Kdy to bylo, takhle, ber potaz to, že už jsi dospělej, vnímáš teďka nějak lásku, tak se zkus zaměřit zkus na první vztah. Jo, zkus se zaměřit na první vztah, kdy už se to fakt dalo brát aspoň trošku no, vážně. No, tak já řeknu úplně to první, co jsem jakoby chtěl, okay. chtěl říct a potom klidně i to jakoby druhý. Ale první bylo prostě, někdy myslím, že to byl... První ještě stupeň jakoby ve škole. A tam ti je kolik? Třeba 10, 8, 9, já nevím, kolik ti tam je. Kde? V 6 nastupuješ do toho, nějaká, jsi tam 5 let. Nějaká... Do 11, do 10. Jsi na prvním stupni. No, takže mě mohlo být prostě 9 až 11. Nebo spíš 9 až 10. Tak ale to se přesně nepočítá asi jako první láska, ne? Jako to ne, ale já jsem byl fakt zamilovaný. Mně se hrozně líbila ta typka. No a proč bys to nepočítal? A víš, a chodili jsme, vole, potom, že jo, po škole za ruku, vole, pochodovali jsme si tam. Tak to už je láska. To už je láska. Jako, a líbali jste se? Dávali jsme si pusy. Jazyčkovou? Ne. Jen tak je. Mlaskalo, co? A vždycky, aby to nikdo neviděl. A tak ty nemáš hlavně gamby, ty nemáš gamby, vole, to nemlaská ani. Co je gamby? Rty velký pěšky. No, to je cigánský, ne gamby. Cigáni to říkají. Má to se jenom cigánů. No. A nevím, jestli to je cigánský. Asi jo. Vušta sour. Vušto. To jsi nebo no, to vušta. Vušta. Nevím, to je vušto. No, takže ne. No, takže jsme chodili spolu, že jo, za to, za roku vždycky po škole, že jo. Já jsem v tu dobu hrál ještě fotbal, že jo, když jsem vždycky jakoby skončil jakože, nebo... Chodil a koukal na tvoje tréninky. Taky. A já jsem hlavně i jako třeba i do školy jsem vždycky chodil jako pozdě, protože jsme měli ráno tréninky, že jo. Takže my jsme měli školu nějak od 3. hodiny nebo něco takového. A takže ono vždycky ani čekala, že jsem vždycky přišel z tréninku v botoch takhle. No a jako, a proč že... to skončilo? Nevím, tam nějaká to... nevěra nebo... Já si to nepamatuju, nevím, jsme byli děcka. Tak znevažuješ. Ty se uklidí. A jo, znevažuju, to je to sračka úplná. Co je sračka? V 9 letech ho máš na mluvíš o lásce. Ale more, láska není jenom o sexu, ne snad. Není to jenom o tom, že jí dáš. Jo. V tom případě chci vidět tebe nebo tebe, jak chodíte s nějakou holkou, milujete ji a jste s ní třeba 4 měsíce a ani jste se jí nedotkli. Vás dva bych chtěl vidět, co more, když nevolíte holku do 13 hodin, tak už jste na zamilovaný, more. Perfektu. No, tak jaká byla první láska? No tahle. Ale fakt jo. No tak teda byla druhá, ale nebavme se o pátý třídě, když se teď mluvil o třetí. Bavme se o nějakým prvním vztahu. No potom jsem platina na výtvarce. Tak jinak, tak no. Popiš mi nějakou situaci s holkou, kde to vypadalo jinak, než jsi kreslil srdíčka na papírky, ale třeba jste si dali aspoň... to bylo hezký, vole, zase. Jako bylo, ale... No. Tak víš co, jak mi řekni o tvojí třeba 16. lásce, která mohla být potom tak v 6. třídě na poletí, vole, idiote. Po vízu. No ne, tak jako byla tahle, jo. Potom, počkej, já se k tomu dostanu, vole. A jak kam pospíšáš, No, a potom, jakože... Kam já pospíchám, co ty si dělal vztahy, vážně už druhý třídě, ty b***. A dneska si sám už dva roky, jo.
On to vyčerpal, ne? On to vyčerpal patý dříně. Nebo není ani 30, a už, tyho, už jsem 20 let sám, už to nedávám, to samo to dělá. 20 let sám, už ty stavím za sebou. No, jakože potom vlastně nic úplně extra vážného jakoby nebylo až do Zélandu, jakoby vlastně, že jo. Jakože chodil... Až na Zélandu. No, jakože byl jsem s těma typkama, ale nebyl jsem zamilovaný. Tři si plus. Jakože já jsem s nima jakoby chodil, ale nebyl jsem zamilovaný, vole, že jo. Na bradě. Co tam mám? Typ. Jak to tohle, jo? Jo. To jsou sliny, nebo co to je? More, vy jste mi to tam dali určitě. Ty. Je tady kamera, že to nešlo. No dobrý, to... No, až na Zélandu. Teda. No jako měl jsem na nějaký Zélandu. Samozřejmě vztahy jakože mezi tím, ale krátký jakože tam nic jakože to. Co se směje? Ale ty se směješ tomu, že já jsem měl vztah na Zélandu, když jsem měl vztah v Bohnicích. Přestaň se mi tady vysmívá. Nemáš na to právo. OK, tak ty co? Hele. Moje první láska, školka, Jaruška Kučerová. Hele, ještě jo, no. Miloval jsem jí a byla krásná. Kvůli čemu to skončilo? Kámo. Rodiče vám to nepřáli, nebo? Ne, prostě jim ona je. Jste daleko postala, já jsem chodil po O a ona tam spala, tak my jsme se pak přestali vidět tak často. Hej, jí rodiče neměli rádi, tak ji nechávali dlouho ve školce. Originál. Ne, hele, já v 15. I holka, s kterou jsem měl vlastně první sex, tak byla moje první velká láska. Počkej, ty jsi měl první sex s holkou, s kterou jsi chodil. A jo, na to jsem zapomněl. Dobrý, co? Jo. Ty jsi měl první sex s holkou, kterou jsi chodil? Jo, a byl jsem s ní docela jako... Ne, nechodil, ale byl jsem do ní jakoby zamilovaný. Já to řeknu po Jánovi, potom na těch 15 let, vole, to jsem měl, jako předtím jsem byl jako nějak, že zakoukaný ranec, vole, tamhle jsem nosil čokolády frérce, Martina Komínková se jmenovala. Ale nebylo to prostě vážně, jako ne, třeba Praža ale strašně, ne, to ne, kámo, to jako nejde se ani srovnávat. Ale ne, byla třeba na Školandě, tam byly vždycky takový ty Školanda. Můžeš mi říct, co znamená? Škola v přírodě. A to je Školanda, jo? Fakt říkáš tomu Školanda? No. Ty. A kdo tomu tak říká? Ty? Nebo i třeba aspoň dva nebo tři lidi ještě? Tak u nás to tak říká. Říkáte Školandu? Školandu, jo. Ne, tak vy v Praze tady máte škola, jenom... Říkáme školu v přírodě. Hej. Tak protože vy máte... Hej! Školandu, ahoj! Jasný. Ty jsi zase dělal nějaký vážný vztahy, jo, od druhé. Ne, tak mole, tak tady v Praze se používá proces sprchování, kámo. To je ne... vystřižený z kontextu, jako se jde. To je vystřižený z kontextu. Ne, tak na škole v přírodě, tak tam na se... Školandě. Na Školandě, než už. Pojďme to pojmenovat tak, jak se to tehdy jmenovalo. Díky, díky. Oh. Tehdy, děláš, jak kdyby jsi byl Marek 20 let mladší, jak já. Takže ne, hele, na Školandě jsem byl zamilovaný vždycky, ale jsem se tam zamiloval každý den do někoho jiného. Ale poslední den to byla Martina Komínková, to jsem si přenesl. A tu jsi pak i dal? Ne, tu jsem si přenesl ještě zpátky do Čech potom. Dal jsi někdy? Ne. Nikdy jsi ji nedal? Nikdy, ale... Je to? Jako, kámo, v tu dobu jsem ani nemyslel na to, že bych jí dal jako sex. No. Jakože sex. Chtěl se s ní prostě vůbec... aspoň líbat. No jasný, já jsem už z ní byl úplně hotovej, kámo, to byla nejhezčí holka ze školy, úplně nejkrásnější, že si ji viděl a ona byla jako obrázek, kámo. A byla hrozně jako taková, víš, že hodná, vole, s každým se bavila, ne, víš, taková fakt jako, vole, jako takový role model, kámo, úplně, že fakt krásná holka, všichni z ní byli hotoví a ona ještě k tomu byla strašně hodná. A je hezká i teďka? Jo, hrozně, fuck hrozně, jo. Má děti, vole, normálně manžel, všechno. A tak to není nemoc, ne, nebo? Ne, tak já už bych do toho jako nešel. Ne? Mm-mm. A potom jsem, pak v těch 15, tak jsem si našel holku a tu jsem fakt jako miloval a s tou jsem měl i první ten sex, jak jsme se bavili o prvním sexu, tak tady s tou holkou vlastně jsem přišel na Inter, seznámili jsme se, začali jsme spolu chodit a já jí miloval úplně hrozně. No. Jste furt? Nebo to bylo takový jako, že začátek? Ne, kámo, pořád, jak psi, mora, jak králíci, jsem furt chtěl cucat kozy. Ne, byl jsem fakt, já byl, kámo, víš, co bylo nejvíc, že třeba ten první sex nebyl ten, ale on úplně otevřel tu bránu toho Mordoru, kámo, kde já už jsem prostě nechtěl fakt zastavit, je. No jasný, tam se úplně, víš, jako, jo, se to prostě ve mně probudilo, no jasný, ne, a se to ve mně probudilo, od té doby jsem prostě jel, no, mě to bavilo. Mohl bych. Můžeš. Jo? Ne. Tak se uklidni, a ty se taky uklidni.
No, takže takhle to byla moje první láska. Já myslím, že se no, já ještě chci, já jsem si díky tomu vzpomněl na jednu tak to asi nebyla tak velká láska, když si teď vzpomněl. No, ale bylo to důležité. Třetí třídy, že jo? Ne, ne, ne. V tu dobu mi bylo taky podle mě třeba 15, možná 15 a půl. Jo. Byl jsi už na střední? Ne. Takže jsi byl třeba v osmý. Prostě si tak přidáváš, ne, aby to... Byla to takhle. Bylo to o prázdniny, když jakoby skončila... No. Ne, bylo to o prázdniny, ale bylo to o prázdninách. Tak bylo to o prázdninách. V pohodě, mě v těch bohnicích aspoň učuje mluvit. Měl jsem spoustu času na léčení. No, každopádně. No, koukej. Byla to jakoby devítka. OK. Z deseti. Prázdniny. Když bylo a potom devět. Střední. OK. Takhle. No. Přelom, základka, střední. Jo. Dobrý. Jako Přemyslovce. No pojď. No, mohli tam být, i kdyby tam nebyli. Každopádně. Zase to jde úplně do... Ale zase to jde úplně to zase do... mluví názvy na trička, more. Ale počkejte. Nemůžeš přijít pozdě, když nikam nejdeš. Je to tak. Mimochodem tenhle ten merch ještě nemůžete koupit. Že Praže je tak pracovitý, že nestíhá to udělat, jasný. No, každopádně, bylo to... Bylo zase to... je originál, že to máš jenom ty. Já jsem jedinej, vole, youtuber, vole, kámo, který... tak někdo, jestli čeká na ten příběh toho Praži teď. Se nedočká. Tak tím tvým... Ne, to ale koukej, bylo to v Harachově. Oh. A byl jsem tam na dovolenou s mamkou a se ségrou. Skoky na tom, jo. Na lyžích. Je to tak, Jarouši, výborný a přehled o lyžování a skokách. A no obecně... mluv, dostaň se k tomu, já jsem zvedal, jak to dopadlo. A byla tam typka dopadnou. Z její jakoby mamkou. No, tak dal mámu. Byli jsme jakože tam na nějakom tým hotelu, že jo? Na nějakom tým hotelu. Prostě... Vážně jsem to jenom slyšel, nebo to tam bylo? Nebylo, jenom si to zdálo. A nebylo. To došlo až později. No, na nějakým hotelu. Na nějakým tým hotelu. No, no. A... No, a byli jsme tam třeba 5-6 dní. A vždycky na snídaní říkám, pokukuju, říkám... Tak on spoza těch, ne? Víš, toho jídla, ne? Spod omelety. Tady koukne z palačinky. A ona vždycky. A ona. No, tak nějak to bylo. Já si. Já. A ona. No, a to se dělo třeba. A pak jo. Já a tohle se dělo třeba 4-5 dní. Ne. 4 hodiny v kuse. Ne, 4-5 dní, vždycky každý den ráno, že jo? 4 hodiny málo z palačinky nebyl. To je takový idiot. To píč. Ne, Lukáši, pojď se najít, ještě ne. Takže mě nové bolí tahle kost tady, hej. Říkává, Luky, au. A já. Pane, byl jak ten Pokémon Shoulder, jak měl ty mušly. Tak jsi byl v palačinkový mušly, debila. No. Už dost. A takhle se to dělá třeba 4-5 dní. Počkej, o kom se vůbec baví? Já vůbec o typce, že jo? A o jaký? Byl ti ten přelom. Přelom, devítky a střední. Yes. Okay. A jí bylo teda přibližně stejně. Jí bylo trapně hlavně. To je dost možný. On ty pláčí kemra. Ne, ona dělá. Pri, co je na ní, ne, Evi, co je? A ona úplně, máme tamhle ten debil, je furt ty pláčí, to je už asi 3 hodiny. A ona, říká ta máma, pri, i to dělá, a právě. No, ale koukejte, jo, koukejte, dostaneme se do konce. Sekiry, koukejte, a hele, tohle se dělo. Ten se smá. Nesmí se, tohle byla moje druhá láska. Přestaň tady vykřikovat, ty taky, Jarouši. Já nevím, že breči asi i podíl. Jsi připravený palačinka na pán, jsi připravený na tebe.
Jsi idiot. A už dost, pojďte fakt vyprávět. No, takže... no, a tohle se dělo třeba 4-5 dní, jo? A potom, já jsem vždycky na ní čekal na oběd a večeři a vždycky jsme se tam potkali. A Praha tam s tou gulášem! No ale koukejte, musíme se dostat do závěru. Ty boj, no, mě už to nezajímá. Nezajímá. Jary už začne tě to zajímat. Koukej. A jeden večer říkám, že ty vole, jdu za ní. Přestaň se mi smát. Ty a on úplně tu masnou vodík, páček. Tak konče jsem tady. To jsem já. No, pan... já hlavně vidím tu jeho hlavu, jak vykukuje tou kastru. Páček se vidu, že jak potápěš, ty... Tak, kukle... Ty jste fakt banda kriplů postýlejch. Z žádnýho guláše jsem nekoukal, ani z žádný páček. Tak mi nepíš, že já jsem tě nenechal doříct. No. Já sakra. Kde ty vole? No počkáme, až přijde. Nebo. Kurva. Hej, mě kámo bolí obě dvě tyhle kosti. Obě dvě, ale pod fakt dost mě bolí. Pod očnice. To možná jsme se takhle ještě nesmáli tady. A ty vole, jako, nevím. Tohle je fakt nebezpečné. To lidi vůbec bude bavit. Podle mě dost, jo. Já myslím, že dost ne. Já myslím, že bude ho úplně v k vytržení. Ty kdo mi zavří dveře, ne? Erik říkal, že nás má oba rád. Co? Pojď vysmrkej se to. Ty peníze všude na zemi. No, hele, koukejte. No už o ní nemluv. Ne, jo, to musím dokončit. Počkej, ticho. No a koukejte, poslední den, byl to pátý den. A já za ní jdu, po večeři, za ní jdu a říkám, hele. Čau. No, nějak tak. A prostě nějakým úplně nejvíc trapným způsobem jsem jí řekl, jestli nechce jít ven. No a ona mi řekla, že ráno odjíždí domů. No. To je smutné. Jako byl, ale šli jsme ven. A to byl ten vztah? Počkej! No neměl bys, tak to mělo být zamilování. Ty počkej, jako on to není... To si děláš prdel. Ne, počkej, nechte mě to dokončit. Teďka, kamu, postav, teď nám řekneš, že jsi s ní byl jednou venku. A teď se... Tak byl teďka přesně ale přiznal, bude to mít příběh, poslouchejte. Okay. Koukej, ten večer jsem s ní šel ven a říkám... Prostě úplně dokonalý, zamiloval jsem se do ní. Říkám... No a prostě potom jsme si řekli, že zase budeme jezdit, že se uvidíme, ne, že zase budeme jezdit, uvidíme se. A ona mi hlavně říkala, že to, že odkud byla? Z Plzně. Byla z Plzně a z Mostu, což není tak daleko, ale když je 15, tak je to hodně daleko. No a pak jsme si právě říkali, že zase budeme jezdit a tak. Super změní kilometry, když jo, 20. To je něco jiného, to je jako když v Praze ubíhá čas rychlejc. Jasně. Je to tak? No a prostě... Je to tak? No a prostě to celé bylo o tom, že my jsme si psali třeba 2 roky. A, ale vlastně jsme se už od té doby potom neviděli. Ale víte, jakou jsem jídal přes dívku? Jakou? Nevíte, co? Palačinka nebo si. Ne. Bylo to z fotky. Ještě jsme, my jsme si psali na líbí, líbím se ti, jsme si psali. Na líbku. Počkej, podle čeho máme uhodnout vlastně, jaká je ta předmíka? To nemáte šanci, jenom jsem chtěl ukázat, že to nevíte. Já čekal nějaký kvíz ne. Nebo něco. Aspoň. Není. Tak dobře. Říkal jsi jí Nastěnko. Ne. Říkal jsem jí princezna na seně. Já? Princezna na seně. A proč? Protože měla na lívku fotku, že sedí na seně. Já jsem jí říkal princezna na seně. Zase dal dementní příběh. On je 15 minut. Nejdementnější příběh. Ale počkejte, i furt to pokračuje, jo? Já fakt... Jestli dám dalších 15 minut, úplný sračky, tak já jdu domů taky. Hele, fakt jsem měl rád. A potom já jsem se s ní hrozně dlouho chtěl vidět. Jenomže, nevím teďka, už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Ale teď už se s ní asi neuvidím. Princezna na seně se jmenuje. Na lípku, ale nevím, jak se jmenuje. Já jsem měl i na Facebooku, ale už nevím, jak se jmenovala na Facebooku. Jméno. Okay. No, ale ona byla potom 4 roky jakoby s nějakým týpkem.
Ale to už je třeba 5 let zpátky, že nevím, jestli s ním je nebo není, a kdyby nebyla, tak bych ji chtěl vidět, ale nevím, jak se jmenuje, takže asi neuvidím. Takže kdybys to viděla... A chodil bys s ní? Jo. Fuck jo. A já, kdyby nabrala jako nějakých třeba 35 kilo, 40 od té doby? Jo, to je prostě osudový. Ok. Prostě bych s ní zůstal navždy. No, tak vidíte. Jo. Hej, hustý. To je krásný příběh. Myslím si, že dneska jste si vyslechli 3 krásný příběhy o první lásce. Já myslím, že tenhle byl nejlepší. Tak pak hlasujte 1, 2, 3, co bylo nejlepší. Ale já dal 2. Drž hub. Hej, tak hlasujte 1, 2, 3 a 4. Tak nám dej, a víš, co udělá potom? Hej, tam jsou jenom 2 kytrky, já jsem vyhrál. Víš, že bude úplně šťastný, že vyhrál, a přitom oni si budou myslet, že jde 1, 2, 3 a teď si řekl tohle a on teďko bude dělat. Hej, Jaro, já jsem na tebou zase vyhrál. Hej, dneska jsem na tebou vyhrál už 2x, takže se uklidni. Hej, ne, počkej, já ti tohle musím říct, Hele, čum, jdeme po přechodu a jdeme sem. Poslouchej, budeš úplně edukovaný. Jaro už se mnou přišel a říká, něco jsme se řešili, že jsem zase nad ním vyhrál nějakou sázku, že jo? A on přišel, jo, podívej. Bráko, takhle hrej, no, jak často jsi na telefonu, no, ukáž. A já mu ukazuju, ne, že 5:15 mám hodin, ne, no, a víš, teď ti ukážu já, a měl 5:25, ne. A prostě on se mě chtěl, jakože se mi chtěl vysmát toho, protože on měl o víkendu 2 hodiny a chtěl se mi vysmát, že má jakoby 2 hodiny, že zrovna zase vyhrál. A nabral včera, no. A nabral včera, takže se... Já stejně jsem vyhrál, protože jsem měl víc, jak mám. Hej, no. Jste idioti oba dva. Kolik máš ty? Kolik máš? Ukáž telefon. Pojďme na další téma. Ne, ukáž. Ne. Ukáž. Ne, mám režim letadlo, abych to musel zapnout. Nemusíš. Jenže já omylem tam do toho zmášnu, kdy to rozbitý. Dobrý, tak další téma. Přesadím, že máš 8. 9. Jak se zjišťuje? 8:40. No, já se jak se zjišťuje? Koukaj. Nastavení. A časový obrazovník. No. 7:54. Počkej, se to aktualizuje ještě. 8. Tak 8 jsem říkal 8. Mm. No 8. Mám tam 7:59, no. No. A teď jsi na něj minutu, takže už 8. Jo. Ale není to moc. Ne, to není. To není. Klidu. Dobře, Eddie. Dobrý, už stačí. Už jsi zase na něm, ty vole. Yes, blázen. Jsi pak závislý blázen. A teď mám těch 8 hodin kvůli vám, mohl jsem to dneska už zkrátit. Tak, máme proces sprchování. Jo, proces, tak. Takže co jste rychlí spršeři? Já miluji rychlý sprchy. Taky mám rád. A nesnáším koupání jako ve vaně. To nedávám. Tak to já miluji. Já taky nesnáším. Ale já mám rád dlouhý procesy sprchování. Ty vole, dřív jsem to celý život v podstatě, jo, ale třeba poslední 3 roky prostě potřebují do sprchy a ideálně jak kdyby vyjít co nejdřív. Tyva, já jsem tam třeba 30 minut a takhle jenom stojím a teče to na mě. Tak to já vůbec, kámo, to já sprchu si vůbec neužiju. Já kámo. Mega. Fakt já jsem mnohem víc jak vanu. Já fakt jakože, já když se sprchu, tak tady když napouštěl vanu. Ty nemáš vanu. No právě proto. Ale i když jsem jí měl, tak já jsem do ní nechodil, že jo? My jsme měli na Beta House a tam byl 2x. Tam prostě tak jako nechceš jít do vany, vole, po 5 frajerech, no, který tam bydlí, že jo? No to je taky pravda, ale stejně jsem tam nechodil i kdyby. Hele, já měl normálně ve svém bytě, tam doma v chodově, tak mám vanu a rád se koupu. Fakt mám to rád, jo. Jak dlouho vydrží ve vaně třeba? Hodinu, úplně v pohodě. A napouštíš si vodu, nebo jdeš na první dobrou? Fakt, no, jasný, tak když to pak začne být studený. Ale já si tam nasypuji tu sůl, všechno, brácho, já to mám fakt rád. Tyve, s bejvalkou jsme si dávali vanu furt, kámo. Tak třeba. Kvůli holce, to je snad jediná výjimka, kdy si dám vanu. A s frajerkou, s kterou jsem byl 5 let, tak jsem tu vanu dal třeba 3x. Já to fakt nemám rád. Hele, já s bývalou jsme, vole, musím říct, že třeba každý týden jsme dali jednu, jako. Fuck jo, a ještě si, vole, jsme si pustili písničky, vole, ona zapálila svíčku, kámo, a byli jsme prostě ve vaně. Fuck jo. Ale teda mám vlastně jednu z mých... Bylo to jako super, kámo. Jako jedna z mých nejhezčích a nejromantičtějších vzpomínek já je vlastně mám, na vanu. Já to mám tak, já to mám jako na tu holku. No. Že to mám fakt jako jednu z nejhezčích vzpomínek, tak jsem měl, vole, na to, jak jsme se vždycky spolu koupali, protože jo. To bylo fakt jako příjemný, já hezký. Já si to teďka mimochodem pamatuju, je to hodně dlouho do zároku, fakt hodně let. Byl Silvestr, já jsem s tou frajerkou chodil třeba, nevím, 2 měsíce necelý a bylo takový, že se jako oťukáváš, ale zároveň jako všechno je to bomba. A ta holka byla extrémně stydlivá, přestože byla prostě brutálně nádherná, dokonalá, fakt jako, že jsem z nich strašně jsem z nich dovaný. To naštěstí ne.
A pamatuju si, že pro ní byl právě problém se mnou i do sprchy a tak. A jeli jsme na koncert, já jsem hrál na Silvestra. A byl jsem tam já, ta holka, můj tehdejší spolubydlící a jeho holka. My jsme bydleli já a ten kámoš, ten můj DJ na stejném bytě, takže holky žili jak kdyby s námi na Silvestra. A přijeli jsme domů. A nějak prostě padl návrh, že si dáme tu vanu, což já fakt obecně nedávám a ještě s ní, když ona je super stydlivá, úplně psycho, že jo, i pro ní byl fakt problém, jakože aby se slíkla a nebyla takhle prostě, že jo. No a dali jsme tu vanu, byli jsme tam třeba 2,5 hodiny. Úplně jako hardcore, když jsme vypustili, dali sprchu, pak zase jsme ji napustili, ležili jsme a je to fakt reálně jedna z mých asi úplně nejhezčích, nejromantičtějších jako chvílí, co jsem měl s frajerkou. Já si šlo měl... i o tu frajerku samozřejmě, že no, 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 no. Já jsem to měl stejně, ale... ty vole, já jsem to měl stejně. Ale že... nesnáším vanu. Tak. Že vždycky tu vanu, já jsem si s ní hrozně užil. A že ne žádnou sprchu nebo takhle, to mě ani jako nebavilo. Ale... ve sprše? Ty vole, moc ne, kámo. Radši ve vaně. Fuck jo. Jo, jo. A jak ve vaně? Kámo, ty vole, my jsme... Já mě nevím, že asi... tam je prostě nepohodl, nebo nepohodl, takový vole... Tak v autě. A přitom já jako... Všude, mě jako jedno kde, hele, prostě jako v právě v pohodě, kámo, já jsem třeba ležel a jsem se, vole, jakoby vystrčil, že jo, tu prdel nahoru a ona normálně byla nahoře. A nebo prostě jsme vylezli z vany na chvíli, vole, tady to, jako bylo to super, já ne, jako... Mě právě jako tomu baví ve sprše, jako, že tam prostě stojíš, vole, a už se to jako dá líbit. Kámo, a tenkrát, já jsem zažil teda jednou s mojí, ty vole, vidíš, do... jsem na ní úplně zapomněl, jako... kámo. To byla moje ale druhá láska taková, no, no jako velká, jako velká, ale brácho, já jsem ji neviděl asi 4 hodiny, já jsem s ní prostě, vole, chodil. A tu jsem jako taky miloval extrémně a to už jsem byl starší, to už mi bylo 17 a to už jsem fakt jako miloval, že jsem byl rozešla, já jsem úplně moc brečel, byl jsem fakt úplně hotovej z toho, kámo. Úplně rozebraný. A ty vole, my jsme se tak milovali, víš, ona za mnou jezdila autobusem, já za ní autobusem, kámo, pak jsem přijel 4 nebyla kilometry pěšky. Nebyla tato z té bohatý rodiny, jak jsi byl u ní na nějakém tom baráku a tam jste úplně celou noc, jak jsme jednou vyprávěl příběh, byla bohatá. Jo, to je ono. Je to ona? To je ono, je. To je ono, to je, jasný, jo. Jasný. No a ona, jako její rodiče měli peníze, vole, ona měla dole taky byt a bylo to hrozně hezký, kámo. A vole, tam jsme se právě viděli. Už jako jsme se vídali víc a tady to. A potom jsme se přestali vídat, rozešli jsme se a pak jsme se viděli třeba za 2, za 3 roky. No to bylo to. A jak jsme se viděli, právě. Kámo, tak jsme úplně za sebou zašíleli. No a šli jsme prostě domů k ní a tam to bylo. A tam právě, si to pamatuju, jak dneska, tak tam byla taková velká sprcha. A kámo, a ta sprcha, tam byl nahoře takový čtverec a to bylo, jak když ti padá jo, na tebe déšť. Jo, tak takovýhle situací, s takovouhle sprchou bych vydržel se sprchou jako půl hodin. Jo, to a na hotelech to mývají, na těch lepších, když jdeme koncerty, tak na lepších hotelech vždycky to bývá. Jo, no. A tady tohle jsem zažil v té sprše teda, tak to bylo dělo, tak to je jako byla jediná sprcha, co mě jako tak nějak bavila, vole, jinak jako já to moc ne to, nebo jako jak si fakt někdo na tom ujíždí, že se sprchuje, vole, třeba 3 hodiny, já to nevím. Ty se sprchuješ rychle nebo na ani kámo, já hrozně dlouho. Já jsem tam fakt 30 minut klidně. Fuck jo. A mě to baví, já prostě, ale já si postupně přidávám víc a víc horkou. Co byste dělali, kdyby jsme žili třeba v Číně, kde tam máš, jo, ten spínač na vodu, že jo? No. Tam máš, jo, kvůli tomu, aby se prostě, aby neproteklo moc vody. Mm-hmm. Kvůli životnímu prostředí. Kámo, já jsem s tím máš... úplně v pohodě. Hej, já jsem ve sprše... Jako mě by to taky nevadilo, já jsem zvyklý na vodáka. Kámo, ale víš, co já udělám, já vemu, ale já jsem fakt jako, že... A nedělám to, abych šetřil vodu, ale prostě já tak mám, kámo, já přijdu do sprchy, dám si na sebe vodu, vypnu sprchu, kámo, namydlím se, vemu sprchu, vypnu a jdu ven. Tak to já fakt ne, no, ale já mám takovou, že to tam je nahoře prostě ta sprcha a já to jenom zapnu a já na ní nemusím jít držet nic, no, ona prostě jasný. Sama jo, teče, tak je že fakt, že tady ty sprchy jsou jako příjemný. Jako kdybych to měl držet, tak to taky vlastně nesprchu dlouho, ale já tam vždycky stoupnu, pokud tam nějak to, já tam ráno přemýšlím, takhle. Tak dobře, takhle tam nějak to. Ale teda musím říct, že za poslední třeba rok, možná 2 už, no, něco takového, tak jsem začal dělat to, že ne úplně vždycky, musím být vždycky v nějakém režimu, ale třeba teď v tom režimu zase jsem a dělám to, že... Studenou. Jo, ale ne, že hned, že přijdu a vole dole doví, to ne. Normálně se jakoby vysprchuju docela i teplou vodou. Pro holky to je studená voda, ale pro mě je to jako teplá voda, že mám radši vlažnější. Já se vysprchuju všechno a v momentě, kdy mám úplně všechno hotové,
tak prostě tam pošlu tu stranu a jsem v ní třeba jako minutu. A je to fakt ledová a fakt jedu, jakože prostě snažím se být. Tak já vůbec, já nenávidím ledovou. Fuck jo, tyhle to mě baví, no. A já to teda mám, protože já bych se hrozně chtěl dostat do toho, že budu dávat takový ty otužovačky, že vole skočíš do jezera. Tak to já ne, já to nechci ani dělat. Já to hrozně chtěl dělat. Já ne, já jsem to zkusil párkrát a mě to jako, je to, já nevím, možná to je dobrý pro to dělo, ale já fakt nemám rád studenou prostě. A nebudu se k tomu jako, že musím se otužovat, ne, já nechci. Ne, tak já to mám, že mě to reálně baví a mě baví ten pocit i po té ledové. Já vlastně, když se nevysprchu ledovou ráno, že já mám vždycky, že ráno, když nežu na trénink, prostě dávám sprchu, ať se refreshnu. A já, když se nedám tu ledovou sprchu, tak já jsem fakt reálně jako mnohem pomalejší, jsem jako, že mi nechce vstávat, ale prostě i když jsi unavený, dáš tu ledovou sprchu, jak jsi najednou fresh. No, minimálně no, tak dává to smysl, jako probere ti to ty, kámo, nějak, vole, jako a ono to si pamatuju, já jsem to tehdy začal dělat kvůli ex, která mi jako zjišťovala o tom věci a třeba prý i nějaký snad podkožní tuk nebo co, nebo nějaký prostě tuk v těle, který nejde kdyby normálně spálit a právě na to pomáhá ta ledová sprcha. A plus, že jo, na vrásky je to dobrý, že jo, celkově jako prokrvení pak, že jo, a tedy, že jako má to strašně moc jako... Asi určitě, dobrý, jako, určitě, ale já to má, určitě to má, ale já to nejsem fan. No jasně, prostě, no, jasně. Jako takhle, já to dělám ne kvůli tomu, že to je jako trendy a všichni se z toho hrozně... Já to dělám, že mi potom řekla frajerka, ta mi řekla, proč to mám dělat, že to je dobrý, a vzhledem k tomu, jaký věci já chci od svého těla, tak mi to dává smysl, a že mi to reálně pomáhá k tomu být prostě jako nějak fresh. A teda, co musím říct, co mě na tom extrémně baví, a to fakt reálně cítím, že když se dlouhodobě sprchuju ledovou vodou, tak mám jak kdyby pocit, že mi nevadí tolik diskomfort. Ale když se sprchuje jenom třeba horkou vodou, to jsem měl většinou třeba po zápase, ty třeba tři měsíce, co jsem měl kalbu a pak jsem, že víte, jak jsem měl, že jsem zase už hrál, byl doma prostě debilní a tak. A přesně v takovýchto chvílích si dávám dlouhý, teplý sprch, je fakt teplý, jakože přesně i holky by byly úplně šťastný z toho. Tak tehdy si dávám teplý sprchy dlouhý a jsem takový chcíplej, nic se mi nechce, ale když si dávám tu ledovou sprchu ráno, tak mám jak kdyby pocit, že OK, jsem ready na to jít prostě do toho diskomfortu a pak mi nevadí cokoliv, já nevím, že fakt reálně i třeba na tréninkách, já nevím, třeba na thaiboxu, tak prostě víš sám, že když někdo začíná a kope, tak prostě to bolí jako kráva. A prostě nechceš, pokud jsi přeplej kreten, tak se ti prostě nechce hned si lámat nohy. Ale já mám reálně to, že když si dám tu ledovou sprchu, tak já fakt i mám pak jako větší sílu v tom, že prostě se nebojím, že si řeknu, vydržím tady ledovou sprchu, a tady vydržím bolest. Zatímco, když na to tak se mi nechtějí dělat kliky, nechce se mi kopat, všechno mi bolí, jsem takový jako zženštilý, jak kdyby. A ta sprcha mi fakt reálně pomáhá nejvíc cítím, že mi pomáhá fakt na psychiku a fakt hodně. Tak no. Jako ledová sprcha stylus. A zpíváte si, mimochodem, ve sprše? Ne? Nikdy? Já tam ráno fakt přemýšlím. Pro mě to je fakt, já čumím jako do zdi a přemýšlím, a mě tam napadá ranec věcí. Trochu odskočím, nepůjdem ty na wellness spolu? Nějaký jakože sauny, masáže? Že? Jakože já sauny moc ne, to by tam je vole vedro, ale jinak klidně. Ale výřivka jsem pro. Já tuhle hlášku... Hej, já nechápu, že já tuhle hlášku říkám vždycky, že jo? Jakou? No, že sauny, než tam je vedro. Hele, dobrý, my se pak domluvíme, kolik máme času. Můžeme jet na Hirose. Takže dámy a pánové z YouTube, mějte se krásně. Ještě, jestli nevadí, omlouvám se, že do toho jako skáču braší. Nezapomeňte na to, dát nám všude odběr, ať už Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Hero Hero, kupujte. V popisku videa najdete aktualizovaný seznam koncertů, kde minimálně uvidíte na 100% mě a Járu. Kdyby náhodou někdo z nás měl solo koncert a nebude tam ten druhý, což se nestává, ale kdyby náhodou, tak to bude všechno vypsaný, nebojte se nic. Taky tam najdete v popisu videa odkaz na merch, který můžete koupit, ať už můj nebo Járy, a když se třeba nějakým způsobem rozejbe i Práža, tak třeba do 2 let tam bude i něco od něj. A taky tam najdete mail na našeho manažera, s kterým můžete domluvit vystupování na koncertech. Narozeninový oslavy, cokoliv dáváme. Takže ještě jednou děkujeme moc, že nás sledujete, že to podporujete. Dávejte odběr, protože se to snažíme dělat dobře, respektive snažíme se to dělat jinak než ostatní, a to tak, že to neděláme dobře a jsme prostě přirozený. A teď jdeme na Hero Hero. Čau. Čego, ahoj. Mám nějakou schýzu z toho, že začnu chodit s holkou a ona přesně bude s nějakým klukem, bude mu to posílat a ten kluk to pak bude posílat dál a já se prostě hrozně bojím toho, že jednou začnu chodit s holkou a najednou mi prostě budou posílat ostatní lidi, hele, tady mám natočenou. A to, že jsem hodně majetnický, jsem žádlivý a prostě nechci, aby moji holku viděl někdo jiný. Hele, já to třeba zase na druhou stranu, já jsem toho docela fanda. Tak ty posíláš i k***a normálně, ne? No, jako, normálně. Že to by to je úplně jedno. I kámo, já mám třeba to, že já si roztáhnu.
Na to pošlu. Hele, skrz to, jak jsem viděl, já myslím, že to byl Kajumi, kdo prostě poslal fotku, aby to bylo všude na netu. Fuck tak jo, Kajumi má normálně fotku, vole, jak taky drží vole a je naproti zrcadlu. Ne, vole, jo. V té vaně ne. Nebo ve vaně, to je jedno. Hele, a když jsme takhle tady u toho, tak koukali jste se svojí frajerkou na no nikdy. Kámo, má takový frajer. Fakt jako nenormální. Takže promo. Jakože promíčko hodně v pohodě. Promíčko na nářadíčko. Jakože, tak ty to vole, možná zjel on sám, ne? Viděl jsem to, hele možná jo. Staveniny EU. No a pak máš, vole, Pamela Anderson s Tomem Lee, okay, že jo? Okay. Ale to ty jsi že spíš jakože s ženatým frajerem a co má děti. A ona říká, chaska. Já jsem mladá a jsem sama, takže ti to může být úplně jedno. Když mě vidí frajerka, řekne čau Ero a řeknu přidej P.